dnes si představíme novinku od značky Cybex. Je to Sirona ME size a je vlastně určena teda pro děti od narození až do 105 cm. Do 105 cm protože ta nová vlastně norma e-size už se neřídí kilogramy, ale řídí se výškou dítěte. Tak, je teda, jak jsem říkala, do těch 105 cm, což je zhruba do 3 až 4 let dítěte. Je určena pro jízdu v protisměru i ve směru jízdy, ale doporučuje se vozit děti teda v protisměru, protože je to nejbezpečnější způsob přepravy. Jak jsem už říkala, tak teda se vozí v protisměru a ve směru se může ve chvíli, kdy dítě doroste do výšky, kdy dosáhne vlastně po tuto rysku, tak v ten moment můžeme přetočit i ve směru. Přesto opět musím říct, že se doporučuje opravdu vozit v protisměru. Tak, teď si řekneme teda rozdíly mezi touto Sironou ME size a klasickou Sironou. Prvním rozdílem je, že teda u této Sirony je již součástí novorozenecká vložka, kdežto u klasické Sirony se dokupovala, byla zvlášť. Je teda, jak vidíme, přichycená na tomto suchém zipu a na gumičkách. Dalším rozdílem jsou tyto magnety, které jsou o něco výše než u klasické Sirony, takže nám umožní pohodlně usadit dítě. Dále zde máme vlastně v této hlavové opěrce paměťovou pěnu, která poskytuje děťátku teda větší pohodlí. Dále máme jinak řešené ručnice, jsou vystřelovací, nejsou teleskopické. Dále na opěrné noze máme vlastně dva indikátory. První nám značí správné vlastně usazení autosedačky do základny. Druhý nám vlastně ukazuje, jestli máme správně nastavenou opěrnou nohu. Tak, jak jsem již řekla, tak teda vlastně autosedačka se na základnu přidělává, to znamená, že není již pevně připevněna k této základně, dá se normálně oddělit a můžete si sedačku tím pádem přenést domů nebo kamkoliv. Tak, dalším rozdílem je, že máme jinak řešený izofixy. Takovým vlastně způsobem se vytahují, každý zvlášť. Dále již nepoužíváme ve směru pultík, máme pořád pásy. A posledním rozdílem je, že tato autosedačka už nemá nástupní pozici. Ukážeme teda manipulaci s touto Sironou ME size. Tak, nejdřív si ukážeme teda to polohování. Takže tady máme páčku, nakloníme na ležící polohu, potom sedící polohy. Tak, jelikož v této fázi je dítě v protisměru jízdy, tak ta poloha toho lehu je teda menší, protože je teda určena pro ty menší děti hlavně, ta vlastně jízda v protisměru. Tak, teď si ukážeme teda tady ještě ty bočnice. Stačí teda tady lehce zmáčknout u kraje, potom takhle složit a zadělat. Tak, dále si ukážeme tady toto polohování té hlavové opěrky. Takže tady lehce nahoru a zase dolů. Tak, dále si tady ukážeme tu opěrnou nohu. Tak, jak vidíte, je červená. Tak, jakmile se správně nastaví, tak zezelená a to je správně. Tak, teď si ukážeme teda, jak se autosedačka vlastně otočí po směru jízdy. Takže tyto dva knoflíky, tento třetí, nakloním. Opět nám tady indikátor zezelenil, takže je správně zasazena v základně. Tak, když bych to tady shrnula, tak musím říct, že ta autosedačka je opravdu výborná, jelikož umožňuje vlastně jízdu dítěte v protisměru až do těch 105 cm, což znamená, že tak do těch zhruba 3 až 4 let. A opravdu je to nejbezpečnější způsob přepravy dítěte. Takže doporučuji vozit co nejdéle v protisměru a neotáčet zbytečně ve směru.